Vítám vás všechny, děkujeme, že jste se zúčastnili této akce a jako jedna z mála takových akcí se snažíme, aby jsme měli obsluhu. Takže poprosil bych žáky, kteří se ujali tohoto úkolu, aby nám tady nastoupili. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás přivítal letos na 24. plese. Příští rok bude jubilejní, tak doufám, že nám zachováte přízeň a povede se to jako dnešní ples, který se nám určitě povede. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na výzdobě tady toho plesu. Výzdoba je tradiční, opět se povedla. Chtěl bych poděkovat kolegům, kteří se podíleli na tombole. Tombola bude opět bohatá a zábava bude příjemná, hudba bude příjemná a budou i řízky přátelé. Takže dovolte, abych předal slovo svým kolegům. Krásný večer i za mě, dobrý den, dobrý večer, srdečně vítejte. Vítám tady mezi námi nejenom vás, pro které to všechno děláme, ale vítám mezi námi srdečně i kapelu Efekt z Hořic. Přeju vám, aby se vám náš ples líbil, doufám, že příští rok na tom čtvrtstoletí se tady opět sejdeme a dnes vám přeji krásný večer.
Děkuji.